Čau lidi, doufám, že se máte hezky, že máte pěkný víkend. Doufám, že si lidi užíváte víkend. Já jsem dneska byl v práci, teda blbnu. Já jsem byl teďka v práci 2 dny. A dneska jsem vlastně lidi montoval nový SSDčko. Konečně jsem ho rozbalil. Tady vám můžu ukázat moje staré SSDčka. Mám je v krabici, dal jsem je zpátky do krabice. Hele, kdyby někdo chtěl 500 GB SSDčko, tak ho prodám levnějc, než kolik stojí úplně nový. Kdybyste někdo měli zájem, tak se ozvěte. Mám tady teďka dvě SSDčka, 500 GB. Kupoval jsem si úplně nový SSDčko od Samsungu. Dneska jsem ho rozbaloval, mám z toho hroznou radost. Je to strašně super pocit. Mí to tam namontovaný, všechno vypadá, že krásně šlape. Je to dvakrát tak rychlejší než tu původní SSDčko. A vlastně je to 2 terabajty, je to strašně velký, 2 terabajty, já jsem nikdy takhle velký SSDčko neměl, je to strašně super. Doufám, že si lidi užíváte víkend, že máte pěknou neděli dneska a jdeme hrát lidi konečně druhý díl tady těchto epizodických hororovek. Little Hope se to jmenuje, ta druhá epizoda. Já jsem to lidi vlastně zkoušel, myslím, že v pátek ráno. Já jsem taky vstal trošku dřív, chtěl jsem to vyzkoušet a zjistil jsem, že mi to nefunguje. Ona mi vždycky zčernala obrazovka hnedka na začátku hry. Tak já jsem si s tím ještě trošku pohrál, přeinstaloval jsem to úplně celý. Zkontroloval jsem pak soubory. Vlastně jsem to dával teďka i na to nový SSDčko. Takže jsem to vlastně instaloval úplně od začátku. WTF? Jsem se leknul. Úplně od začátku jsem to instaloval celý. A vypadá to, že už to šlape. Měl jsem to vlastně puštěný asi jenom minutku, abych zjistil, jestli to funguje. A vypadá to lidi, že už to funguje. Takže jdeme si konečně zahrát. Já jsem si udělal čaj. A jdeme si konečně lidi užít nějaký volno. Teda aspoň já. Vy jste asi teďka volno měli. Co jsem ještě chtěl říct? Jo, to video vlastně z toho, jak jsem rozbalil to SSDčko. To asi budu stříhat až za týden. Chtěl bych vlastně teďka týden to nové SSDčko vyzkoušet. Chtěl bych ho otestovat. A až ho vyzkoušíme, zjistíme, jaký jsou teploty, tak pak vlastně budu točit ještě druhý video. A chtěl bych to vlastně sestříhat potom dohromady. Každopádně tak za týden, možná za dva uvidíme. Já to pak vlastně řeknu. Tak budu mít nový video z toho, jak jsem rozbaloval nový disk. Je to hrozně super. Je to hrozně dobrý pocit. Mít takový skvělý SSDčko. Samsung dělá vlastně jedny z nejrychlejších SSDček, co jsou na trhu. A hlavně jsou hrozně odolný. Oni vydrželi spoustu let. Oni na to dávají i 5 let třeba záruku. 5letou záruku na to dávají, takže minimálně 5 let jste prostě v klidu. Kdyby se vám rozbilo, tak vám klidně zase dají nový. Nebo vám vrátí o peníze. Ligi, jdeme to zkusit od začátku a dáme si střední obtížnost. Jsou tady vlastně 3 obtížnosti. Já se dodám střední obtížnost a uvidíme, jak to dopadne. Vždycky hrávám všechno na střední. Začneme úplně nový slot a jdeme se na to podívat. Doufáme, že už to teďka pojede úplně bez problému. Mělo by to šlapat. Tak ještě jednou hezký víkend, doufám, že máte pěkné ráno. Nebo co zrovna máte za den, jestli nekoukáte na záznam. Ta grafika vypadá krásně, hrajeme to ve 4K, úplně na maximum. Úplně 60 FPS. Vypadá to hezky. Začínáme vlastně, hrajeme tady za nějaký autobusáka. Nějaký pán, řidič autobusu. Tady zrovna od nějaký čerpací stanice výjíždí. A jeho pak zastaví policajt někde na silnici, že je tam nějaká uzávěrka. Že tam vlastně, že je tam ucpaná silnice, nebo se tam něco stalo. A dál nevím, tak uvidíme. Tak hezkou neděli lidi a na zdraví. Dejte si dneska něco dobrého. Já plánuju, že si dám nějaký strašně dobrý oběd. Dokonce začal nový seriál a chci si ho pustit na oběd.
Jdeme se na to soustředit. Jinak hraju na Xboxovým ovladači. Pecka. Já se těším lidi. Já se těším, o čem to vlastně bude, já nevím furt, o čem to je. Pan policista na nás mává. Dobrý den, pane policisto. Je se něco? Udělal jsem nějaký přestupek? Thanks for pulling over. Hele, titulky jsou dobré, ale já je ještě lidi zkusím zvětšit, jo? Já bych je ještě zvětšil. Kde to je? Dáme je úplně na maximum asi, já mám hrozně rád, když jsou velký. Dáme je na maximum, dáme 30. Taky máme co největší, tohle by mělo být maximum velikost titulku, co tady vlastně jde. Sure. Something wrong? We got a problem up ahead. A big accident. We've had to close the road. Museli uzavřít silnici, nějaká nehoda. We're diverting all traffic through Little Hope. Takže musíme jít přes Little Hope, nějaký městečko. You okay, buddy? You seem a little confused. Yeah, I'm fine. I just want to get these folks to where they need to be. I doubt a short delay will trouble them too much. Ten vypadal, že to byl nějaký vyděšený. On mu řekl, že má jít přes to městečko Little Hope. A vypadal to úplně vyděšeně, že sem tam nechce. On o tom asi něco ví, ne? O tom městečku. Uvidíme. Lidi, ta grafika vypadá úplně nádherně u mě. Ten obraz je úplně krásně hladký. To má úplně nádherný tady na ty televizi. How long have you been sober? A few days shy of 3 months. Impressive. I heard the first 90 days are the toughest and roughest. I know it doesn't add up, but I get something from holding on to this. We're going the wrong way. It's fine, just a quick detour. It's not fine. Calm down. It's all okay. Oh, please, John, could you not patronize me? Can you keep it down, please? What the fuck? Nějaká holka. Na silnici. Ajajaj. On tam viděl nějakou holku na silnici. Vyborali jsme se. OK. Hele, ono sněží, houby. Já jsem nevěděl, že tady bude sněžit. Ono sněží. Stop it, James. You know I hate it when you don't take the things I say seriously. Come on, sweetheart, I do. I just had a rough day today. Can you believe they are at each other again? I can. Megan. You're drunk. What a surprise. Nějaká holka, co se jmenuje Megan, kdo to je? Guys, honey, that's it. That's not it. Never is. There's talk. Some of us may be losing our jobs. The factory... You've been saying that for years. I'm more worried about Megan. What's wrong with Megan? She looks okay to me. Everything looks okay after 10 beers. Reverend Carson held her back after prayers today. That's 4 weeks running. She's not right. It's serious, James. You worry too much about that kid. I can't deal with this right now. Another surprise. You can't deal with anything. When would be the right time? You're making a mountain out of a molehill. Getting yourself worked up for nothing. For nothing? Single-handedly keeping our family together family. Is far from nothing in my book. I could use a little help. Maybe if we'd had kids of our own, none of this would be happening. That's a real low blow. Don't you get how tough this You're not is the for only me? One feels pressure. The factory situation is serious, Anne. Real serious. Mluví o nějaký továrně. Situace v továrně je vážná. My se hádají a ta holka je sama v pokoji. Not tonight. No way.
Ten typek jenom chlastá. On si myslí chudák, že všechno vyřeší alkoholem. Ještě nepřišel na to, že to nic nevyřeší. Dům rodiny, dům nějaký rodiny. Dejte jí pokoj, vždycky chodila pozdě. Já tak nevím, co se děje. On řekl někdo, že něco jde pozdě, nebo někdo jde pozdě. Já nevím, o kom mluvili ty kluci. To vypadá, že jsme tak v nějakým baráku, nějaký rodiny. A sledujeme nějakou rodinku tady. At least one of us is out having a good time. Give her a break. It's him I'm worried about. That guy's no good for her. All that new age bullshit. Reminds me of some creepy cult. Co to je za legy? Last week we shot the breeze a little bit. I like him. That one's a classic. Legendary vinyl. Quit pawing at it, will you? Co s tou holkou? Oni říkali, že s tou holkou je něco v nepořádku. S tou Megan. Ona vypadá, že asi adoptovaná. Oni nesou jejich rodiče. Hey Bigfoot, mind the goddamn vinyl, will you? Nebuď hajzl. Come on, man. Take some time off from being a dick and give her a break. Okay, Mother Superior. Why are you always sticking up for her anyway? Hele, nějaká holka. Kdo to je? Damn ice. To je nějaká holka, potřebuje pomoc. I'm going to start climbing through the window unless that door gets. Nebo kdo to je? To je jejich matka? To vypadá, že to je matka. Ke kluku. Nebo co je to za ženskou? Let me guess. He's been pumping iron again. Zase pije. What's it about this time? To je hezká ta holka. Táta pil. Zklamaně, to máme ale tátu. He nearly fell through the front door. Some dad we got, huh? They're always fighting these days, getting predictable, like a record. To je hezká ta holka. Ježíš, to má hrozně husté obličej. Dennis, for the 10 millionth time, will you shift that shit of yours up into the attic? Hey, some respect. This is a valuable, rare, and sought-after collection. Zajímavý. To vypadá, že sledujeme nějakou rodinu tady. Otec chlastá, dvě děcka, nějaká adaptovaná holka. Chová se jako blbec. A kde je ta Tania? Ona je jejich máma? Nějaká holka, co se jmenuje Tania. Já vůbec nevím teďka, kde je ta ženská. Ale je hrozně hezká. Hey Dennis. Ona je na půdě? Ne, ona je dole, ta holka. Hey. Not now, sis. I'm busy. Vypadá, že se s ní nikdo nebaví s tou holkou. Hey, quit acting crazy. To dělá ta holka? Ona má nějaký schopnosti? Ona mu pohlá s těma sloutkama? Jesus, you scared me, sweetheart. I heard you talking about me. Not now, Megan. Megan. To je hezký jméno, Megan. Vypadá, že oni všichni jsou z ní nějací vyděšení. Z té holky. Ona něco umí? Ona možná něco umí, ta holka. Kdo je tady ta Tania? Mě by zajímala, kdo je ta Tania. To je sestra. They sounded more serious than the usual bullshit. They were talking about Megan. She's done something bad. I can't say I'm surprised. There's definitely something off with Megan. I don't get why everyone keeps picking on her. Okay, Mr. Shining Knight in Armor. Where's the little princess anyway? Kde je ta malá princezna? Nech Megan na pokoji. Probably better to leave Megan alone. As her big sister, it is my sworn legal duty to check in on her. Okay, okay. Tak jestli to dobře chápu, tak ta holka, oni jsou nějaká velká rodina.
A oni vypadá, že nemohli mít vlastní děti, tak mají vlastně adoptivní děti. A všichni tady ty lidi jsou vlastně jejich adoptivní děcka. Ta holka, ty dva bráchové a ta malá holka Megan. A otec vypadá, že chlastá a matka je pořád nasraná. A všichni se nějak pořád baví o ty holce malý. Ono vypadá, že ona něco provedla, nebo že s ní jsou nějaký problémy. Ale podle mě ta holka bude umět něco nadpřirozeného, si myslím. Vždycky, když jsme ji vlastně viděli, tak tam hrála taková tajemná hudba. Já si myslím, že něco bude s tou holkou. Každopádně vypadá jako hrozně docela pohodě rodina, kromě teda otce, ten jenom nasává. A mluvil vlastně o nějaký továrně, že má nějaký problém s továrnou, nebo co, asi má nějaký problém v práci. Ale za kým zajímavý, jsem zvědavej. Right, sure. Like you're the law around here. She went upstairs. I'll go find her. Tak jim to vypadá zajímavě. Líbí se mi ta holka, ta má hrozně pěkný obličej. Tania, to je pěkný jméno. Jo, ono mi to teďka zase ukazuje nápovědy, jak se to ovládá. Otáčet věci, zápalky. Ale takovýhle zápalky, ty jo, jsem lidi neviděl tak... To jsem neviděl tak 15 let, takový zápalky. Já si vzpomínám, že jsem je používal, když jsem byl malej. A pak najednou úplně se přestali prodávat, nebo se přestali kupovat. A najednou jsme měli doma zapalovače. Zápalky jsou docela hustý. Já už je vlastně taky nepoužívám, já to mám na elektřinu. Já zmáčknu tlačítko. A zapnu to elektřinou, tu troubu. Nesmíme jenom zbogit otce. Pomalu. Otec je ožralej. Doprčit. Se bojím, že to blbě zmáčknu. Dobrý. Nezbugili jsme ho. Dobře. Ten se probudil. Máma si dělá starost o sestru. Tania ji zkontroluje. It's okay, Dad. Tanya's checking on her right now. You want to try raising a family like this? The devil himself would struggle with you guys. Zkontroluj Tanyu, okay. Máme teda zkontrolovat Tanyu. Tanya šla vlastně zkontrolovat Megan, tu holku. Zjistíme teda, jestli se tam něco nestalo nahoře. Jak chrápe otec. Moment, tady potom vlastně, já se ještě na něco lidi podívám, tady vlastně pak se nám odemykají ty kurzy, jak to bylo předtím. Dívka stojící na silnici způsobila, že řidič autobusu ztratil kontrolu a autobus havaroval. Jo, to byla vlastně, to byl ten úvod s tím autobusákem. Tady pak vlastně lidi sbíráme, tak jako v té předchozí epizodě, různé věci a různé obrázky pak budeme sbírat. Ale tak jdeme za nima, jdeme za Tanyou, já se ještě podívám, jestli je tady něco v pokoji. Můžeme jít tu dma. Já bych chtěl sbírat všechno, já bych chtěl všechno pozbírat, co se dá najít. Ale můžeme tady projít ty ostatní místnosti. Co podívám, co tady je. Tamhle je něco. Tady je nějaká knížka. To jsou nějaké čarodějnické procesy v Nové Anglii, nějaká kniha. Muzeum Little Hope za $7, knížka. Kdo si tady četl o čarodějnicích? Proč tady má takové čarodějnické knížky? Ale. Se můžu kouknout i z okna, zajímavý. To vypadá, že tam fakt sněží. Dokonce tam fouká krásně venku. Vypadá, že tam zima.
To je docela cool. Jak tam sněží za tím oknem. Tady je další kniha. Perfect distraction from this madhouse. Povinná četba pro každého, kdo se zajímá o čarogenické procesy v Salemu. Co tady mají s těma čarogenickýma procesama? Je možné, že ten otec se zajímá o čarogenice? To je druhá knížka o čarogenicích tady. Já chci lidi všechno tady procházet, aby jsme tady nic nenechali. Tady vypadá, že nic není. Dobře, tady jsme to prošli. Podívám se tamhle do té místnosti ještě. Co je tady? To je nějaký kumbál. Já můžu jít i ven se podívat. S kým je to ven? Ne, zamčeno. On mě to nepustí, je zamčeno. Vypadá úzké, jak tady můžu chodit po tom baráku. Tania mě volá. Počkej. Anthony, where are you, god damn it? Anthony, I'm getting really pissed off. Co se děje? Anthony, I swear if you don't answer me. Počkej, ona volá, ona hledá někoho jiného. You could be right about my family. S kým ona mluví, ta holka? I think so too. What the fuck? Já jsem dostal synu. Tak já jsem tam viděl nějaký skín. Ona s někým mluví, ta holka. Ta holka mluvila s někým, s nějakým neviditelným kamarádem, nebo s někým, s nějakým démonem. Jsem tam viděl nějaký skín a někdo tam hejbal nějakou rukou s drápama. Megan tu holku zamkla. A tu holku zamkla venku. Omega, ona tam dala tu panenku, ona zapálí barák. Ona zapálí barák, ta holka. Ona tou panenkou to tady podpálí. Shit! Megan! You in there? The kitchen's on fire! Kuchyň je v plamenech. Shit. Vytáhněte špekáčky. Opečeme si nějakej. Táta tam chrápe, WTF. On tam spí. Mom. On tam furt chrápe. Where the hell is everybody? Anthony, help! Ta může být ráda, že na balkóně ta holka teka. Tak kdyby nebyla na balkóně, tak jsou Rusy. Hey, up here. What the fuck are you doing up there? I got trapped in the attic. Get to the balcony. Anthony, help! Demegan. Hey, Dad. On tam chrápe. Já nechápu, že tam furt spí. Máma vypadá, že se udusí. Jeden bracha je na střeše. Jak se dostal na střechu. A ta holka tam stojí. OK, táta je mrtvej. Táta je mrtvej, máma se udusí. Máma už bude taky mrtvá. Ona se udusila. Ale vypadá to, že krvácí. Proč krvácí z pusy? By se udusila. To by neměla krvácet. Kde je Megan? What the fuck? Pomoz Tanie, pomoz Megan. Jdeme pro Megan. Já si myslím, že Tania je v pohodě, vždyť ona je venku. Ta je ve větším nebezpečí, ta malá holka. WTF, ona hoří.
Ona hoří, ona zhořela, ta holka. Ona tam uhořela. Proč leze do baráku? Proč ta druhá leze do baráku, když tam hoří? Je střelená, když byla na balkóně. WTF? Když byla na balkóně ta holka, proč vlezla dovnitř? To nedává smysl. A co brácha? Lul. On se napíchnul. WTF? Jen umřela celá rodina tomu klukovi. Tomu klukovi teďka umřela celá rodina. Kde je tohle? To je soused? On tam skočil. On tam skočil do baráku. Tak to nevím, jestli umřeli všichni. Protože on skočil do toho baráku taky. On tam běhl. To bylo zajímavý lidi. To bylo zajímavý. To jsem zvědavý. To jsem zvědavý, jak to bude pokračovat teda. Ona tam umřela asi celá rodina. Hustý. Tak co mi poví kurátor? And welcome back. I have a new story for you. It's very different to the last. Má pro mě nový příběh. Dej ho sem. A dá mi nápovědu. Little hope. No? I'm sure there's nothing to worry about. Není se čeho bát. This particular story isn't fully fleshed out. It's only part written, and the choices you make will complete it. The fire. No, there was nothing you could. Okay, s ohněm jsem prej nemohla vůbec nic dělat. Or has it? To vypadá, že ten začátek se nedal vůbec změnit. Život je chodící skín. You are about to enter a confusing. Chystám se vstoupit do matoucího, znepokojujícího světa. There are an infinite number of directions. Nekonečné množství směrů, kterými se lze vydat.
We seldom have all the information that we'd like, but we have to choose our path nonetheless and hope that we get the clarity and the outcomes that we want. As in life, your decisions will matter. Bude záležet na mých rozhodnutích. Stejně tak jako v životě. You've seen how the story starts. So much death. On mi popřál hodně smrky. How many deaths is entirely up to you. It depends on the decisions that you make. Dobře, já jsem zvědavý na všechna ta rozhodnutí, co budu muset udělat. Docela mě to baví, baví mě to, to rozhodování. Buď věrný sám sobě, s kým souhlasím. I'm here simply to record what you do, not to help you. I'm not supposed to interfere, you see. Not my place, apparently. But I am apparently allowed to share wise words from great storytellers that have gone before, where I feel that that would be appropriate. Oh, one final thing. Before I let you go, there are pictures in Little Hope that will, if found, show you a vision of a possible future, something that may or may not happen. Use them. They might help you. You have a funeral to attend. Off you go. Mám se zúčastnit pohřbu. Půjdeme na pohřeb. I do enjoy a good funeral. Má rád dobré pohřby. To existuje, dobrý pohřeb. Lidi prší, oh my god, to je skvělý. Ta hra mi tady netka spé to, co mám nejradši, déšť. To je skvělý. Prší na hřbitově. A dokonce je tam trošku sněhu. Hustý. Lidi, jestli to chápu dobře, umřela úplně celá rodina a možná přežil jenom ten kluk. None of us here today can understand why this tragic accident happened. But we can take comfort from the knowledge that the family are together. Rodina je pohromadě. For eternity, in God's loving embrace. Rodina je mrtvá teda. Podle mě musel přežít ten kluk aspoň. Lul. Já jsem se leknul. Taká boží bouřka. Jo, máme tady toho kluka. Ten je podle mě naživo. Ten podle mě přežil, jedinej, ne? Vysokoškolský student. Andrew, 18 let. On je naživo, ne? Takže je mu 18, Andrew. Hele, to jsou ty další ligy. Co to je za ligy? Nějaká holka. Tyler, 22 let, vysokoškolský student. John, 43, profesor. Where the hell's Daniel? Moment, co jsme to za ligy? Tak nechápu. Tak jsem zmaten. My jsme tady dva studentky a jeden profesor. A já se tady teďka někde probouzím s tou jednou postavou. Kde on se tady vzal? On se najednou tady probouzí někde s dalšíma dvěma lidma, to jsem zvědavý teda. A mluvil o nějakým Danielovi, prej, kde je Daniel? Místo havárie autobusu. Jo, takhle. To je to místo havárie toho autobusu. Počkej, on ten kluk seděl v tom autobuse? Z toho jsem teďka trošku zmaten, z toho začátku. To vypadá, že ten kluk seděl v autobuse. Ono se to možná stalo v minulosti. Jestli to chápu dobře. To, že mu umřela rodina, se možná mohlo stát klidně před pár měsíci. Možná se ho ujala nějaká jiná rodina a byl vlastně v autobuse a jel do školy. Možná něco takového. A pak se vlastně vybourali
Protože on tam viděl tu malou holku, ten řidič, a teďka zjistíme, co se bude dít dál. Instead of goofing around, you wanna lend a hand here? Co chcete, abych udělala? What do you want me to do, John? Call for help, if you can manage that. To je hezká ta holka, zajímavá, i to sluší ty krátké vlasy. Uklidněte se, už jsem to zkoušela. I already tried once, but I'm on it. Dobře. Takže Taylor. Hey, Andrew, buddy. How you doing? Tohle se jmenuje Taylor. On se jmenuje Andrew. What happened? Yeah, the bus crashed. Autobus havaroval. Just shaking up. If you say so. I don't remember being in any crash. You're probably in shock. Maybe a mild concussion in there too. Give yourself some time. Stay here. On se na nic nepamatuje. On má možná ztrátu paměti, ten kluk. Po té autonehodě. Autobusový. A kde je řidič? Tady vůbec není ani řidič. Kam zmizel? Fucking thing, useless piece of crap. May as well be dead. Okay, take it easy. We'll figure out what to do. Kde je tamhle to? Jaký další chlápek? To je ten Daniel. Kde je? Je to on, Daniel? Daniel, 20, vysokoškolský student. Takže Daniel. Ta holka ho hledala. On je dole, on spal do nějaký díry. Daniel spal do nějaký díry. On vypadal z autobusu. A ještě nějaká holka tam je. Angela, 48. Dospělá studentka. To je zajímavá parkička. Hey, Daniel, that you? John, good to hear you. Daniel? To je zajímavá parta. I'm good. We're fine too, thanks for asking. You okay down there? I'm all right. Nothing I can't deal with. Hey, John, any idea what caused the crash? Not sure. Looked like the driver swerved to avoid something in the road. He down there, by the way? To by mě taky zajímalo, kde je ten řidič. On tady vůbec není, ten řidič. Can you get back up to us? Looks pretty steep. I see a trail down here I could try. Great. Take the trail. My se zkusíme dostat za něma. We can regroup there. That's a plan. See you soon. Dobře. To vypadá, že oni jsou teda rozdělení na dvě skupiny. Hey, Taylor. Help me get Andrew up on his feet, will ya? Wait. I don't remember anything. On si fakt na nic nepamatuje, ten kluk. Who are you? It's okay. You're concussed. I'm John, you're a college professor. On je jeho profesor ze školy. Jo, oni jeli na výlet. Oni jeli na výlet se školou. Ale vybourali se. Get some help. Think of it as a character building exercise. Do prči, já jsem to neskýl zmáčknout. Shit. Teka. Teamwork at its finest. I had this dream. It was so real. Flames all around us. It was. Zdál se mu sen. That bang on the head must have been a beauty. To možná nebyl sen. That trail the others are on will come out down the road. We'll meet them there. Proč opouštět autobus? We should talk this through. Why leave the bus? Not like we have somewhere better to wait. No. We could be here all night. Our best move is to get to the others, then head towards town. Máme jít do města. Máme jít k ostatním a vydat se do města najít pomoc, jo? A kde je řidič autobusu? Where's the driver? Shouldn't he be back by now? The driver's done what we should be doing. Gone into town for help. On si myslí, že řidič šel do města pro nějakou pomoc. Dobře, tak jdem, asi. You're right. Let's go. I'm with you. I'm right. The quicker we get help, the quicker we can all go home. Stick close behind me. Vypadá, že on je nějaký namyšlený trošku, ten profesor. On pořád chce, aby jsme ho poslouchali všichni tady. Tak on si myslí, že když je nejstarší, že má pravdu. Následuj Johna, setkej se s Angelou. Najdi řidiče autobusu. Hele, to je zajímavý. V té první epizodě jsme dostali vždycky jeden úkol. Tady vidím, že mám vlastně 3 úkoly dohromady. Nasleduj Johna, setkej se s Angelou a najdi řidiče autobusu.
Hele, Tyler vypadá hrozně zajímavě. Je to, sluší docela ty krátké vlasy. Mě se málo kdy líbí o holky s krátkýma vlasama. Hey, that's the wrong way. We should walk towards town. All three of us together. Přestaň mě honit. My si to chci tady prohlídnout. Tak i ta grafika vypadá úplně nádherně. Nevím, jak to vypadá na streamu, ale... mně je to úplně krásně hladký ten obraz. I ta postava vypadá hezky. To vypadá úplně nádherně v tom lese tady. Moment, tady něco je. Hele, kniha. To je kniha toho autobusáka. On je měl na tom, na ty police. Divoká magie, dějiny moderního pohanství. Otevírá oči, týdenní zpráva. Objasňuje mnoho historických omylů, inspirativní dílo, fascinující pohled. V knize Divoká magie, dějiny moderního pohanství nás Dutton provází bohatou a složitou historií moderního pohanství. Zamýšlí se nad jeho počátky a pronásledováním v době raného křesťanství až po jeho vývoj, přijetí a rostoucí popularitu v dnešním světě. Dobře, našli jsme knihu. Ona to otevře, dobře. Nalezeno tajemství. Kniha s názvem Divoká magie. Uvnitř knihy jsou stránky o posvátných předmětech, podobiznách a popěvcích. Kapitola 4. Předměty spojené s pohanskou vírou. Hele, mám to přečíst? To je hrozně dlouhý. Asi bychom mohli. Já nikam nespěchám. Po staletí byly posvátné předměty spojovány s pohanským uctíváním. Předměty v sobě neskrývají sílu, ale soustředují a usměrňují energii uživatele. Jejich podoba nese význam. Předměty mohou pomoci navázat spojení s předky, hledat duchovní odpovědi, umožnit hluboké introspektivní myšlení nebo interpretovat poselství z kosmu. Posvátné předměty jsou důležité ve všech aspektech pohanství. Předměty jako pentagram, měsíc a krystaly nesou sezónní význam a mají hluboké spojení s půdou a přírodou. Vikánský rok je zemědělský cyklus, který začíná a končí jul zimním slunovratem, který označuje smrt a znovuzrození slunce. Předměty jako je bolina a kalich se vztahují ke zvláštním datům, jako je začátek a konec sklizně. Obrázek 1. Roční kola jsou ozdobná, ale bolime má při obřadu praktické využití, slouží k řezání bely nebo provazů. Myslíte, že tady budeme využívat nějaký pohanský předměty v té hře? Nebo je budeme nacházet třeba? Pohanství je eklektické, což dokládá řada sakrálních předmětů. Jejich použití se předává prostřednictvím tradice a ezoterických znalostí. Někteří pohané si vedou knihu stínů, záznam o předmětech, které by měly být použity. Nástroje. Sakrální předměty jsou nástroje často s ultimátním účelem. Bolina, hůl a kopii nejsou uctívány, ale používány při rituálech. Já to kousíček přeskočím. Praktikující pohané zjišťují, že výroba vlastních nástrojů posiluje duchovní spojení. Ne všechny předměty však musí být zakoupeny nebo vyrobeny. Nalezené předměty, jako například předměty z domácnosti, jsou účinnou náhradou. Například šálek na čaj. Nahrazuje kalich. OK. Tohle, proč si o tomhle četl ten autobusák? To byla kniha toho autobusáka. On se tady četl o nějakých pohanských předmětech. On je nějaký pohan. Jak ta grafika vypadá nádherně. Já si myslím, že je to graficky zase v nějakou úroveň výš než ten předchozí díl. Ta silnice vypadá úplně... ten asfalt, jo. Aby fakt věřil, že je to asfalt. Jak tady běháme v noci, ne? To je hrozně ustá ta atmosféra. Tak jdeme za nima. Could just be in shock. We're his responsibility, his passengers. He can't just
stroll off. Jak to je hustý. Koukat na ten les. Ten les vypadá hustě takhle v noci. Ale tamhle něco, ne? Můžu tam podívat. To je ta díra, ne? Hey, Daniel, you guys! Jo, oni jsou furt dole. Oni jsou furt dole. How are you two doing down there? This trail is the pits. But we're okay. Stezka je jasná. This little detour is ruining my clothes. That's the headline here? Your clothes are ruined? Really? Vypadáš na hovno. To oblečení je drahé. Easy. That outfit probably cost more than you earned in your life. My money's in the green. Don't you worry. Money. That's what she wants to hear about. Hey, what's happening here? Not much. I'm just keeping their spirits up. Daniel, you got your phone? Mine's got zero signal. I guess it fell out during the crash. On struck his telephone. We're gonna keep moving. See ya. Okay. Tam vidíme nějakou holku, není to Megan. Ale tak jsem tam viděl Megan. Zdálo se, že Taylor a ostatní pozoruje nějaká dívka. OK. Moment. Já tam ještě mám. Já si budu legit číst ten kurz tady vždycky. Taylor souhlasila s Johnovým plánem vyrazit do města. OK. Myslím, já jsem tam viděl, můžu se ještě podívat. Je tam furt ta holka nebo ne? Já jsem tam viděl tu holku, vždyť to byla Megan, ne? To byla ta holka z toho baráku. Tak, hele, tak otázka, jestli to byl vlastně nějaký sen. Jestli to byl sen toho kluka. Vlastně to, jak tam zhořel ten barák. A nebo to byla nějaká minulost. Protože ten kluk si na to teďka nepamatuje. On má ztrátu paměti. Ale tamhle něco. Co to tam je? Nějaký bordel. Ale tamhle je nějaká, tamhle je z větviček se skládaná nějaká figurka. To vypadá, že to zakrvácení. Oh, kidding me. Now what? Looks like something out of a creepy horror movie. Actually, you're nearly right. I've seen stuff like this in books. It's there to ward off evil spirits. Je to na odhánění zlých duchů. It really is a night full of nightmares. Na odhánění zlých duchů, jo. Tady ta figurka z větviček. Ta grafika je úplně úžasná, lidi. Jak tamhle bliká to světlo. Little Hope, my jdeme fakt do toho města asi. To vypadá, že my jsme se vybourali a já si myslím normálně. Mě to trošku připomíná Silent Hill. Jestli znáte Silent Hill, to je vlastně o takové městečko, kde vlastně jsou lidi a to městečko ono je uvězněné v jiné dimenzi. A ono občas někoho jakoby pustí dovnitř, nějakého člověka, co třeba projíždí okolo. A vy, když se dostanete do toho města, tak jste uvězněni v jiné dimenzi a nemůžete z toho města už nikdy odejít. Mě to hrozně připomíná tady to městečko, Little Hope. To vypadá tak podobně, prostě jdeme po silnici a... A najednou už se tam nikdy nedostaneme z toho města. Tady je značka. A vítejte. V opuštěné naději. Abandoned Hope. Jo, on to někdo přepsal. To mělo být Little Hope. On místo Little tam napsal opuštěná. You know this place? Little Hope? No. I mean, I don't think so. You should both know Little Hope. Oba by měli znát Little Hope? Proč bychom měli? Why should I have heard of this place? Seriously, this place is steeped in history. Má to bohatou historii. On vypadá, že o tom ví, o tom městě. How do you know all this stuff anyway? I'm a professional academic. I read books, unlike some. Easy, Einstein. I can match everything you got with just a smartphone. Well, your phone isn't so smart without a signal. Hmm. Jak to tady bliká, to je hustý. To je hrozně hustá ta atmosféra tady.
Ta grafika legy vypadá úplně nádherně. Já mám pocit, že to je fakt o dost hezčí než, než ta první epizoda. Tam je hodně velký pokrok vidět. Jaký žlutý světlo, jaká lampa. Speed limit 50, maximální rychlost 50. We finally made it. Everything okay? We're both good. But this gate is changed. Oni nemůžou přes tu bránu. Oni se nemůžou dostat k nám. My jsme oddělení furt. S tou druhou skupinou. Look around. See if there's anything we can use to break it. No, je to tady za bránou schovaný. Think this'll do it? On co to našel, nějakou hůlku, nějaký páčidlo? No, nějakou trubku. 3 2 1 push. Máme, máme. Great job you two. A jsou tady. Dobře. Takže jsme pětka. Pět lidí ztracených. Nějaký městečka. You know where town is? Sure, we're near Little Hope. Sounds like a fun place. Funnily enough, Little Hope does have an interesting and dark history. Hmm. Zkusím nic neříkat, jestli nám něco řekne o tom městě. Bad things happened here. Děly se tam špatné věci. Which you are dying to tell us all about. I'm starting not to like you or your attitude. I'm not even started yet. You want a little more? Try to be civil. Cost nothing. That's rich, given how you badmouth Taylor on the way over. What did you say about me? You always get your boyfriend to stick up for you? On je přítel. Daniel je přítel, okay. To vypadá, že Daniel chodí s Taylor. On není můj kluk. Aha, není. I'm not wasting another breath on you. Quit it, will you? The last thing we need is you causing trouble. Takže oni spolu nechodí, jo. Já myslím, že jo. We're wasting valuable time here. Can we please just keep moving? You think this is a solid plan, heading into town? As good as any. I went along with it before, but I'm not so sure now. So what do you want to do? How about you come with me back to the bus? Ona se jde zpátky k autobusu. Okay. To je zajímavá změna, to jsem nečekal. Já jsem slovo, že půjdou všichni do toho, do města. Tak oni půjdou zpátky k autobusu, dobře. Já jsem fakt čekal, že půjdou teďka do města všichni. Otázka je, jestli se vůbec vrátí zpátky. Oni už nemůžou jít k autobusu. This is some very weird shit going on. Oni nemůžou odejít. Oni už jsou u města. What are you trying to say? That you've lost it. It's not possible. Look, I don't know what you're trying to prove here, but we've got better things to do. Daniel? Whoa. Hey, careful. Watch out. Quit fucking around and tell me what's going on here. Oni nemůžou odejít. This is getting ridiculous. On vypadal, že běžel pryč a najednou se objevil zpátky. Oni vběhli do té mlhy a najednou do zpátky. Je to úplně otočilo, jak kdyby... A zase. Oni nemůžou odejít prostě. Oni jsou tady uvěznění. What? I walked away from you! We're trapped here! There's no way out! I don't understand! Jsou uvězněni v tom městě. She's right. We walked dead straight going away from you. So, how'd we end up back here? Okay, let's try something. We'll all go together. Jdeme půjdou společně. We came from that direction. We must be able to go back that way. I want everyone to stay real close. No stragglers. A objevil se zpátky. Kids line? Okay, I'm coming. Okay. A oni se objevili zpátky. Oni už nemůžou odejít z toho města určitě. Oni se taky dostali za nějakou hranici. A jsou uvězněni v tom městě. Pokud to město nebude chtít je pustit, tak nemůžou odejít. Takhle vlastně podobně fungoval Silendale. I admit, that is a little odd. A jsou zase zpátky.
See? What did I tell you? It's just like I've been saying, we are trapped. We can't leave here. Now okay. What can we do? Calm down, breathe. There's a rational explanation for what's happening. Maybe we all died in the crash. Možná všichni umřeli při nehodě, to je zajímavý, že by byli duchové. To mě napadlo, že by mohli být duchové všichni. Co když umřeli? This is all down to you, this pissy little field trip. Now we're stuck here in Little No Hope. That is way out of line. I had no way of knowing that damn bus would crash. You can't put that on me. Are you for fucking real? Watch your tone, will you? I am doing my best to understand this, just like you and the rest of us. Je to vaše vina? I'm sorry. I don't get what's happening to us. I don't understand. It's like you said, we're trapped in a nightmare. It's okay. We're gonna be just fine. We'll figure a way out of this together. Someone else thinks they can do a better job? Step right up! Maybe it isn't real. We have to get out of here right now! I need to think straight! Football coaching. Why the fuck? Can everyone just shut up? This isn't helping us find help or getting us out of here. He's right. Bitching at each other isn't getting us anywhere. We have to work together as a team. Thank you. Now let's be logical. Musel spolupracovat. The fog is between us and the bus. Je tam mlha. There's no fog between us and town, so let's head that way. Takže půjdu do města. How heading further away from the bus helps. Ale ten autobus už stejně nenajdou. Tam se nedostanou k autobusu. In town there will be people, a working phone, something. Proč si myslíš, že ve městě budou lidi? Já se bojím, že určitě nebudou. Podle mě to město bude úplně mrtvý. To bude mrtvý. Tam, kdo nebude. Come on, let's go with them. Until we know what's up, we should stick together. Dobře. Jde se blízko Daniela, následuj Johna směrem k městu. No, můžu se podívat tamhle. Oni předtím přišli odsud, ne? Tady. Tady z té díry přišli. Je tady něco třeba? Tamhle mě to asi, tamhle si myslím, že mi to nepustí. Ale tady je nějaká cesta. Tady jsou nějaký auta. Tady jsou nějaký zaparkovaný starý auta, rozbitý. Já se podívám, co tady je. Tady je nějaká dodávka. To je tady jenom taková malá odbočka. Hele, ale ten... Tak je to její přítel nebo není ten Daniel? On vypadá, že ji sleduje. Sleduje Taylor. On se možná o ní bojí. Co to tady je? Nějaká zpráva. To je nějaká pohlednice. Černá kočka. Jsem našel černou kočku. Jo, to je přetucha. Jo, to je přetucha. Obrázky, které objevím, můžu znovu zobrazit. Smrkící znamení. Já jsem našel černou obrázek černé kočky a dostal jsem první přetuchu. Tady vlastně nacházíte ty obrázky a ono vám to ukáže záblesk budoucnosti. Můžete to pak využít k rozhodování. Ale já vidím, jak někdo najde nějakou zbraň. Nějaký bedinky. Vypadá, že z bedinky někdo vytáhne zbraň. To se mi moc nelíbí. Ta kočka je cool. Ta kočka je docela cool. A tady myslím, že jo, tady to je ucpaný, tady to nikam nevede. Takže já jsem teď viděl, jak někdo v nějaký krabici najde nějaký revolver. Tak otázka je, jestli se tím revolverem tady postřílíme, anebo nám bude k něčemu užitečný. No tak jdeme do města teda, očividně. Protože jinam nemůžeme. Why did you say we might all be dead? You really think that's possible? I saw some cable show about how your brain keeps going for a while after you, you know. You die? Forget about it. What they said didn't really stack up. Ta atmosféra je hrozně ustá tady. Takže tady je taková ta mlha. Ta mlha vypadá nádherně lidi. A má plně 60 FPS. To je krása úplně. Tady fouká ten vítr.
Tamhle vidíme první známky civilizace, nějaký barák. Kočka, hele. Můžu jít k ní? Tady čená kočka, ahoj. Čč. Pojď sem. Ona zalezla tady do křoví. Já jsem tady viděl černou kočku. Ona zalezla do křoví tady. Hezky, já jsem si chtěl pohladit. Dobře. I don't like the look of that place at all. Maybe they won't ask for ID. Ale nějaká chajda, co to je? První známky civilizace tady. Od nehody. Tam se tam podívat teda. Proč tady stojí aktory i někteří? I'm not sure this is such a great idea. We should check it out. There could be a phone. Mohl by tam být telefon. I'll go in and take a look around. Go ahead. We'll be right behind you. Why aren't we going with those guys? Angela knows there's something between us. That's obvious. Takže oni mezi sebou něco mají. Tak chodí spolu nebo co? Bigger shit to deal with tonight? This is a big deal for me anyhow. I'm telling you. Angela is onto us. Angela následuje. A co jako že to ví? O čem jste mluvili? Že vanil si o nás? What did you two talk about? She was digging around like she always does. Jak si to představuje? Let her imagine whatever she wants. Probably drives her crazy. I'm not ready to go public about us yet. I will be soon. I promise. Oni spolu něco mají a oni to drží v tajnosti. Anything I can do to help convince you I'm the right guy. Já nechápu proč. I need to know 100% I can rely on you. That you'll never let me down. We should catch up with the others. We standing here all night or we going inside? Aspoň, že máme ty baterky. Takže jdeme do nějakého baráku, ok. Někde kousek od města. WTF? Tam někdo byl, on nás někdo sleduje. To vypadalo, že nás někdo sleduje celou dobu. Hele, nějaký chlápek. To je nějaká hospůdka. To je nějaká hospůdka tady. Ten je divnej, jak tam sedí, jsem sám. Hi there. How you doing? Excuse me. But we're looking for our bus driver. What? Have you seen him? Yeah, that's funny. What is? What's up with the fog outside? It's pretty weird. Yeah, it sure is a thick one tonight. So thick it's stopping us from leaving. Yeah, I know that feeling. You mean you're trapped there too? Sorry for busting in like this. Bus we were on crashed a little way back up the road there. We're still a little shaken up. We're still a lot shaken up. You certainly look shook up. I'm Vince. Okay, Vince. Okay. There's one here not covered in 20 years. Typek se jmenuje Vince. Sounds like you could use a drink. Vypadá to, že tady sám chlastá. I need to keep clear. Bar Černá kočka. On se tak jmenuje ten bar. It's right there if you change your mind. Já nechci. On to nechce chlastat, nechlastej, kamaráde. Nechlastej. Little Hope sure isn't the town it used to be. Co tady jsme? Co tady děláme? Proč jdeme do města? Co se tu stalo? What happened here? The place seems completely deserted. Vypadá to opuštěně. Little Hope feels a little like a ghost town. And that fog? Life moves on, you know. But we don't all go with it. Život jde dál, ale ne všichni jdeme dál. Proč jsi ještě tady? Je tady telefon? There a phone in here? We can use a way of contacting the outside world. There's a phone, but it's been dead for years. Je tam telefon, ale je mrtvý. You know, maybe there's still one working in town. Tak možná nějaký funguje ve městě. Pochybuju. What is this guy's problem?
There's definitely something off about him. Něco na něm nesedí. He's harmless. Just had one too many. Let's look around. There must be something here that can help us. See what you can dig up. Uvidíme, co vyhrabete. Ten je divný, ten týpek. On vypadá, že nám něco nechce říct. An old darts board. I was pretty good back in the day. Stay. Play a little, no problem. Zahraj si šipky. I'm gonna take a look around. Dejte mi Taylor, já chci ovládat Taylor. To tady můžeme proběhnout. Just a quick throw, then we'll figure out how we're getting out of here. Try for a big double. Not my first time, Daniel. Shooting for double 20. Já mám a do prči se mám házet. Zkusíme to trefit do prostřed. Použij pro zamíření. Počkat, všichni to mačkám. Proč mi to nejde? Tak mačkám tlačítko. Já mačkám špatný? Ne, počkat. Mi to ukazuje nějakou divnou nápovědu. Mi to pod webkou přímo ukazuje, co mám zmáčknout. Ale já to mačkám, mi to nic nedělá. Počkat, jak to mám hodit? Možná to chce, abych to hodil na správné místo. Skiskni RT prohození, vždyť to mačkám, co blbnou. Jo, takhle, počkat. Ne. Jo, já to mám hodit tamhle, aha. Ono to přímo chce, abych to hodil na nějaké místo. So you can play a little. Still got it. Now for triple 20. On mluví o nějakých číslech, já nevím, co to znamená. Zkusíme to taky tamhle. Well, almost an Olympic shot after the night we've had. They don't play darts in the Olympics. Jsem to neskych. You both suck as bad as jsem to neskych, ale to bylo hrozně rychle. Yourself if you want to keep in with Taylor. Nechápu, ale proč tady hrajou šipky, když jsou ztracení. V úplně nějakým cizím městě. Ok, takže ovládáme toho chlápka. Promluv si s Vincem, prohledej bar. Jdeme prohledat bar teda. Hrajeme za profesora. Hele, půjdeme se podívat, jestli tady někde něco je. Hele, tady je nějaký telefon. Ten bude asi nefunkční. Ten bude mrtvej. Halo, halo. Nic neslyším, ten je mrtvej. Fuck. Kurva. Ten je asi mrtvej úplně. Můžu to zkusit ještě jednou, co kdyby. Neuslyšíme tam něco. Já nic neslyším. Dobře, takže telefon je nefunkční. Tak bych si měl promluvit si s chlápkem, ale já se podívám, jestli tady něco je v baru. Aleky, jak se tady všichni sedli ke stolku? Všichni se dělají u jednoho stolu. Si dávají kafíčko, nebo co tam dělají? Ale tady něco je. Nějaký noviny. Já se podívám na noviny. Mohli bychom se něco dozvědět o městě, ne? Nalezeno tajemství. Novinový článek o vyčlenění města Little Hope po uzavření továrny na následném hromadném odchodu obyvatelstva. Oni zavřeli nějakou továrnu a všichni z města odešli. Sakra, já se to chci přečíst ještě. Zavřeli prý nějaký továrny, můžu si to přečíst ještě. Vem to. Shromáždění hlasuje pro vyřazení z města. Nové kolo exekucí znamená pro město konec. Na radnici v Little Hope se v pondělí sešli poslední obyvatelé města s krizovou manažerkou, aby hlasovali pro vyřazení z města. Od uzavření textilní továrny Raven došlo k masovému odchodu obyvatel, takže městečko má jen málo obyvatel a prázdnou pokladnu. Flintová byla jmenována krizovou manažerkou, aby spravovala veřejné služby pro zbývající obyvatele
ale poslední kolo bankovních exekucí znamená, že se poslední obyvatelé města plánují zbalit a odstěhovat, což zanechá Littlehoe prakticky opuštěné. Vzhledem k tomu, že nepřicházejí žádné daňové příjmy, máme jinou možnost, než se odgelit, řekla Flintová. Je to tak smutné. Ti lidé viděli, jak jejich město kolem nich mizí. OK. To vypadá, že tady teda zkrachovala nějaká továrna a oni všichni z toho města najednou prsky se začali odskyvávat pryč. Tady zůstalo úplně opuštěné město teda. Tamhle něco leží. Co to je? Vem to. 6. června 1917. I can't believe it. These guys could be relatives. Fotografie 6. června. Některé tváře na fotografii jsou mi povědomé. Jsou mi povědomé fotografie na tom. Teda tváře na fotografii. Ukaž to ještě. Já nevím, proč ona ta postava to vždycky položí. Já si to chci ještě prohlídnout. A ona to položí. To vypadá jak nějaká fotka z nějaký války, ne? 1917. To mohla být první světová. Někde. Nebo před válkou. A co to tady dělá ta fotka? Ale tamhle ještě něco vidím na stole. Vem to. Nějaký čísla. This place has some great history. Okultní leták. Zajímají se vaše děti o astrologii, duchy nebo strašidla? Reverend Carson rodičům poradí, na jaká znamení si dát pozor a jak jsou tyto věci cestou levé ruky k delikvenci a satanismu. To je nějaká reklama. Tady jsou nějaké čísla všude napsané vzadu. Hromada čísel, nevím co s kým. Ale můžeme se podívat ven, nebo ne? Hey, this way. Let's get out of here and... Já jsem nechtěl jít ale ven. Já jsem jenom na to kliknul. I definitely heard something. Já jsem si měl ještě promluvit s tím Vincentem. You hear that as well? Come on. Whatever it was. To jsem teďka lidi nechtěl. Já jsem jenom chtěl kliknout na dveře. Já jsem myslel, že on třeba něco řekne. A ono mi to hodilo tady animačku. Já jsem si chtěl jít ještě promluvit s tím týpkem u baru. Teďka už mi to tam asi nepustí zpátky. To je blbý, že vy někdy nevíte, co ta hra udělá, když na něco kliknete. Já budu muset asi vždycky úplně jako první mluvit s postavama, než si začnu prohlížet věci. Came from outside. I really think it's smart to go back outside. Well, there's nothing for us here. We need to move on. Ale tam slyšíme nějaký zvony. Best of luck. Hope you find what you're looking for. Slyšíme nějaký zvony u někde v kostele zvonil nebo něco. Kam on jde ten týpek? On si vzal šipky. OK, takže jdeme pryč z baru asi. Černá kočka, bar. Najednou se tam rozezněly prostě nějaký zvony někde ve městě. Takže jdeme asi do města. Did the old fucker just lock us out? He was weird, that old guy. Sure was something off about him. Why come to creepy central just to get a top up? What does that mean? Hlavní silnice. 23 hodin 49 minut. Lidi, to je škoda, já jsem si s ním chtěl ještě promluvit, ono už mě tam nepustí. No a on to zamknul. Pokračuj směrem k městu, drž krok s Johnem. Drž krok s Johnem a ostatními. Škoda, že mě to tam nepustí do prčic. Já jsem chtěl vědět, co mi ještě ten týpek řekne, ale já myslím, že by z něj žádné informace asi nevytáhnul. Můžeme se kouknout přes okno. On tam furt sedí. On tam furt sedí ten týpek za tím barem. Je možné, že mu to patří ten bar, když to zamknul. Podle mě mu to asi patří. Tady jsou nějaký popelnice.
A kdo byl ten chlápek, co jsme ho viděli venku? Hele, jak je tady ta mlha, ne? Co na tom mlhu? Tady je mlha jak prase. Já mám pocit, že nás ta mlha sleduje trošku. Ale tak jdem asi. Tady vypadá, že nic nebude. Počkat, možná tamhle ještě na boku něco může být. Tam něco vidím. Tam je nějaká značka. Se dopadá k té značce. Vypadá jak nějaká turistická značka. Mapa s vyznačeným klíčovými oblastmi ve městě, která ukazuje čergenickou stezku s historickými exponáty a památkami. Ok, já se ještě pojďme tamhle na to. Starý leták inzertuje přednášku o okultismu, kterou povede reverend Carson. John odmítl Vincovu nabídku na drink. Já to jsem odmítl ten drink. Baru. Starý muž se skupině představil jako Vince. Pohled na naše historické město z ptačí perspektivy. A kde my jsme? To je právě, že my ještě nejsme v tom městě. Já hledám, tohle vypadá, že je to město. Ale já tak hledám, jestli tady je ten bar. Kde je ten bar, kde teďka jakože stojíme na té mapě. Já nevidím ten bar. Jo, tamhle. My jsme tamhle úplně dole v rohu mapy. U toho baru. A my musíme tamhle po té cestě. Nahoru až do města. Hele, ono, ten zvonek, ten kostel je úplně až nahoře. Z kterého jsme vlastně slyšeli to zvonění. To budeme muset projít úplně celé město. Co budeme chtít do kostela, ne? Zajímavá mapa. To je zajímavá mapa. Ale tady je něco na stolku. Nějaký lístek další. Nebo to bude pohlednice. Bude další pohlednice. Já vidím, jak on má v ruce zbraň. On na někoho mířil. Známá silueta. Zjevení. On má v ruce zbraň a míří na nějaký skín. OK. Ale já jsem tu zbraň zatím ještě nenašel. My jsme nenašli tu krabici. Možná tu zbraň teprve najdem. Možná ji musíme najít teprve, tu zbraň někde. No tak jdeme za něma. Kde je Taylor? Tamhle je. Ta silnice vypadá hrozně úzké. To je tak opuštěný. Ta atmosféra je fakt dobře udělaná. We'll figure it out. The way this fog just appears, it's not natural. Tamhle něco je. No další taková tak divná figurka. Já tady furt nacházím ty figurky. Vždycky je větviček postavený. Další nějaká figurka. To je druhá. Tak nějaká příšera postavená z větviček. A nějaký symbol. OK. What the hell is this thing? Looks like some kind of effigy. A warning perhaps. Or some other spiritual significance. Whatever it is, it gives me the creeps. I don't know. I'm kind of curious about it. Docela to zajímá. I've heard more than enough, thank you. Jsi pověrčivá, nevyděsil jsem tě, že ne? I'm sorry, I didn't scare you, did I? I don't know which is scarier. Whatever this is? Or your morbid interest in it. To se mi vůbec nelíbí, ta ženská. Jsem pověrčivý, nejsem pověrčivý, ale lidé tomu věří.
I'm not superstitious, but stuff like what happened to us with the fog. Let's catch up with the rest. I don't want to spend any more time with this disgusting thing. Ta ženská se tváří, jak kdyby úplně všemu rozuměla. Už se na to podívat ještě. Z toho se asi nic nedozvíme. Dobře. Tak jdeme, lidi, jdeme do města. Nehoň mě. Nesnáším, když mě furt někdo honí. Jak se změnila ta kamera? Ježíš, what the fuck? Já jsem se lekl. Ty vole, to jsem nečekal teďka brutálně. Lidi, tohle jsem nečekal, what the fuck? Já jsem dostal úplně husinu. Ježkovi oči. Tak to jsem nečekal, že tam někdo proběhne. Já jsem koukal, jak jdu po ty silnici, jak drží v ruce tu baterku, si říkám, hezká grafika, ne? A najednou tady úplně něco prolekilo. OK. To bylo hustý, ale to bylo hustý. Ale to městečko mě brutálně připomíná Silent Hill. Zkuste si najít Silent Hill, je to vlastně starý film. On už bude tak 15, podle mě tak 15 let starý. A on je strašně dobrý. Tam vlastně je holka ztracená taky v takovém městečku, které je zakryté mlhou. A myslím, že tam dokonce taky zvoní nějaký zvony. Já vám o tom nechci moc říkat, kdyby náhodou jste se na to chtěli podívat. On je to udělaný vlastně podle videohry, která se jmenuje úplně stejně. A ten film byl podle mě hrozně dobrý. A ty hry už jsou dneska hrozně starý, what the fuck? On viděl zase tu holku. Hey, já jsem ale dostal husinu, lidi. Asi na sekundu jsem dostal zase husinu. What's wrong? I just saw someone in the woods. To byla ta holka. To byla Megan, podle mě. Určitě jsem někoho viděl. I definitely saw someone. 100%. Sorry, I don't buy it. Ona mi nevěří. Out here at this ungodly hour. Okay. We really should catch up with the others. You too. We need to stick close. What the fuck? Kde nám něco je? Tam něco bylo. Lidi, ta atmosféra je hustá. Zatím na mě třikrát něco vybuflo a dostal jsem z toho husí kůži. A zároveň ještě s kombinací s tou hudbou je to fakt hodně docela strašidelný. Ta hudba tam dělá hodně. We're freaked. Who's there? Whoever you are, this isn't funny at all. John, where are you? Daniel? Taylor? Come on, John, where are you? This isn't funny. Oh my God. Počkat, my jsme se odgalili. Nagy... Zůstaň v blízkosti Angely, nejaký ostatní. My jsme se odgalili, kde jsou ostatní? Oni šli bez nás, to jsou debilci. Lidi, to byl masakr. Já jsem teď dvakrát po sobě. Dvakrát po sobě jsem dostal úplně husinu. Ta hudba je tady tak dobře udělaná. Můžu se tam podívat? Ne, mě to tam nepustí. Hele, oni někam zmizli. Oni vlezli do té mlhy, ne? A najednou odešli všichni. Ajajaj. Ta mlha je divná. Koukat na tu mlhu. To dělá takový zvláštní efekty, ta mlha. Slyšeli jsme zpívat holku. Podle mě to je Megan z té první kapitoly, co tam uhořela. A on si na ní vlastně nepamatuje, ten kluk. On si vůbec nepamatuje na Megan. A na ten hořící barák. Takže on tu holku teďka viděl, ale vlastně neví, kdo to je.
Co to tady je? Hey. Come and check this out. What on earth is that? Not a clue. Hele, figurka, nějaká panenka. Nějaká slaměná panenka ze slámy. Ale to je voodoo panenka, ne? Malá ručně vyrobená panenka je poškozená. Panenky jsou doplnky k očarování. Našel jsem panenku, to vypadá jak voodoo panenka. To jsou ty panenky, že vlastně, když do nich píchnete a ona ta panenka je vyrobená podle nějakého člověka, tak toho člověka to pak taky píchne. A tamhle, kniha s názvem Divoká magie, to jsem už četl. Proč se mi to tady rozsvítilo znova? Zase ta holka. Ten... Oh my god. Zase mám synu. What is your name, sir? Já dostala se husinu. Jak se jmenuji? Já jsem Andrew. I'm Andrew. Andrew? And your name, lady? Who the hell are you? Why are you dressed like that? I am called Mary. Mary? I fashioned her with my own hands. Mary? Tak to není Megan. She looks just like the one beside you. Nebo to je někdo jiný. Would you kindly come play with me? Come play. Come play with what me. What witch's trickery is this now, Mary? I have done nothing. Hold your tongue. I say you truly are, Mary. Reverend Carver's affection for you will be shaken loose when he learns of your infidelity with the devil. Podle mě to minulost. Já jsem se dostal do minulosti, oni jsou oblečení jak z jiného století. There's someone else out here by the fire. What? I don't see any fire. To bylo hustý. To bylo hustý. Are you okay? Já jsem měl jeho synu. To jste to nikdo neviděli? How can you not have seen that? I couldn't see anything through this impossible impenetrable fog. Well, go ahead. Tell him what we saw. A little girl appeared out of the fog, and then just like that, she was gone again. What is going on? Maybe the fog has got you confused. We're all stressed out. Všichni jste vystresovaní. Yes. I saw a girl dancing right here, clear as day. Said her name was Mary. Looked exactly like the girl in my dream, but she talked in this really weird accent. Was that even American? I'm not sure. I couldn't place her accent either. What have we gotten ourselves into? This kid, Mary. Did she want to hurt you? Jestli mu chtěla ublížit ta holka, Mary. Já myslím, že mi nechtěla nic udělat. Ona se se mnou chtěla hrát. No. I don't think she meant to hurt me. Now what? Seems our only option is the road into town. You're kidding me. Got a better idea? Thought not. To bylo zajímavé. Podle mě to vypadalo, jak kdyby byly z jiného století, podle toho oblečení. Oni tady dělali nějaký čarodějnický procesy, tady upalovali čarodějnice v tom městě možná. A my jsme viděli nějakou minulost. Jsme viděli minulost. Možná tu holku upálili jako čarodějnici, tu malou, tu Mary. Well, that escalated rather quickly. Everything that one does or doesn't do in one's life will catch up with one eventually. Don't you think? Don't look at me. I can't help you. Remember? We sometimes congratulate ourselves on waking from a troubled dream. It may be so the moment after death. On my travels over many years, I've witnessed many things, seen and heard many beliefs, and there's usually some element of truth in each of them. These unfortunate folk seem to be dealing with forces as yet unexplained. I mean,
sinister movements in the forest, spirits from the past, a little girl who may be in trouble. Or maybe she simply is trouble. Anyway, where are we? Angela isn't getting much tittle-tattle out of Taylor. No kiss and tell. What about John? The figure of authority, perhaps. Or perhaps he represents something else. And then there's Andrew. Somewhat confused, I think. A bump to the head can do that. Let me reassure you. You helped make some decisions that will be valued later on. So far, so good. You're doing well. Zatím se mi daří dobře, Prej. Fellow in the bar. He was less than helpful, more than a little rude, if you ask me. To jo, ten týpek v baru byl divnej. Disturbing on his mind. Enough. There's something not quite right in Little Hope. Něco tam není v pořádku. Maybe in peril. Na to jsem přišel sám. See if you can lift the fog. Find the bus driver. Mám najít řidiče autobusu. Najdi řidiče autobusu. Jak mi to přikázal vyloženě. To vypadalo, že na tom řidiči autobusu hodně záleží. Hlavní ulice, půlnoc. I'm tempted to say she sounded more like she was from another time than another place. You're right. Najdi pomoc ve městě, zůstaň poblíž ostatních. Ligi, já přemýšlím, jestli půjdu dát v oběd. Já mám docela hlad. Vypadá to fakt hrozně super. Myslím si, že jsme teďka udělali nějakou první kapitolu, že jsme se dostali do první kapitoly. A začíná mi docela hlad, takže si půjdu dát asi na oběd. Já se podívám, jestli tady máme něco, co si můžu přečíst. Andrej si myslel, že dívka, kterou s Angelo potkal, jim nechtěla ublížit. Mary se představila Andrejovi a Angele. Já furt nerozumím tomu. Podle mě to byla jiná holka, než ta, co nás tam sledovala. Já jsem tam viděl tu Megan a pak se tam najednou objevila ta Mary, ta malá holka, která podle mě byla čarodějnice, ne? Jak tam běhala kolem toho v ohně a vyráběla panenky. OK, Legi, já půjdu asi na oběd, já si půjdu dát jídlo, já mám docela velký hlad a pak budeme hrát až dlouho do večera po oběde. Já myslím, že tohle je úplně krásný startovací stream. Je to zatím hodně zajímavý. Hodně mi to připomíná Silent Hill. Je to tak trošku, mám pocit, vykrádáčka Silent Hillu. Čus, bus. Ty jsi tady Baskerville. Já teďka jdu na přestávku. Jdu si dát v oběd. Opět hororovky, nice. Ale ty jsi teďka přišel. Protože to si přišel akorát na konec. Teďka jsem řekl před minutou, že jdu na oběd. Takže já teď končím. Nebo jsi tady byl celou dobu? Až teďka? Aha, tak to je docela blbý. To si přišel zrovna, když končím. Já mám docela hlad, já se půjdu teďka najíst. Kdy budu pokračovat, tak za hodinu, hele. Dám si v oběd, pustím si nějaký seriál a za hodinu budu zpátky. Ale můžeš se podívat na záznam, jestli tě zajímá ten začátek. Je to docela zatím pěkný, líbí se mi to. OK, dobrou chuť, díky. Jde si taky něco dobrýho na oběd. Hele, já přijdu fakt tak za hodinku a půl a pak budu hrát až do večera. Jinak už jsi neděli, hele. Hezkou neděli. A zatím čau.